Undake 30, Same Game, je hra na SNES. Ale teda netuším, co to může být. Jen tuším, že je to japonská hra. Ale doufám, že si nepotřebuji zapojit ovladač, protože ho nemám zapojený. Aspoň si zatím posunu kameru, než zjistím, že ho musím zapojit a vypnout a zapnout to znova. Proč je to takový šišatý? Vypadá to jako nějaká kopie Mária, ne. Ale je tam Nintendo napsaný. Zajímavý. No uvidíme. Ale my to neuvidíme, protože já to opravdu musím. Se mi nějak nezdá. Tohle to mám nastavený na... No nemám. Tohle je normálně. Na to? Na klávesnici? Nebo není? Něco se děje. Ježišmarja, co to je? Tak, japonský to je. Začneme start. No, normálně se to vládá, tak co? Proč to nešlo? Get 16, left 192. Já to mi píše kolik... Jo, to je tohle, to mě docela baví. Já vždycky označím... A jak to, že 36 to tady píše? Označím něco a všechny stejný okolo vybouchnou. A proč 36? Jakože dostanu 36 bodů za to. Za tohle. No, tak vybouchně tak. Ono mi to nejdřív ještě jako ukáže, co se stane, až potom se to stane. Bývá jich 185. 179, dobře. A nesmím to dostat do takového stádia, kdy už to nejde udělat. Kdy bude všechno zablokované. Jo, počkat. Ono to není nekonečný. To mám vybouchat všechno. Tak to jsem háji. To je po mně. To bych musel začít myslet. A možná už jsem si to zkazil. Ono to bude padat dolů a ještě doleva to pojede. Tak ty mince si tady třeba nechám. No tak to nedám, jestli to musím vymlátit všechno. A nebo nemusím vymlátit všechno, ale prostě jenom těch 170, což nebudou třeba všechny. No, já tam vidím nahoru. No tak tohle se mi sice líbí jako hra, ale že bych to uměl nějak geniálně hrát, to asi ne. Mám to musím odbouknout, když bych si to ušetřil nejradši. Tady těch pár peněz, tady ty vajíčka, abych tady měl tyhle ty kytky. Teď je odbouchnu. A vůbec mi to nepomohlo a už jsem se tady zasek a tím jsem tady skončil asi. Jsem asi odříz. Možná, ještě to není jistý, ale... Asi jsem se odříz. Jak bych se tady... Já bych potřeboval odbouchnout tady tu houbu. Abych se tím vajíčkem dostal sem blíž k tady těm dvou a odbouch je. No to už neudělám. Musel odbouchnout tady ty Mariáky. Potom bych... No to už nejde. Podle mě to už nejde. Tady nic není, takže... No. Nebo že bych těch 135 nazbíral, aniž bych to spojil. No to se taky nestane. Sakra. Se asi nedostanu ani z prvního levelu. No, tohle jsem trošku pospojoval. Tohle, když hodím dolů, tak si to tady rozhodím, ty vajíčka, že jo? Takže tady si přihodím další. Ještě tyhle bych chtěl dát dolů. Takže ty dolů asi nedám. Tam není žádný zvuk? No, něco tam je? No tak já si odbouchnu celý, no, protože já tady nemůžu. Nic jiného s tím vymyslet. Tohle neodbouchnu, potřebuji minimálně tři, že jo. No já můžu i dva? Jo takhle, no tak já jsem myslel, že je to těžší, než to je. No tak to mi stejně nepomůže, ale možná mi to pomůže. No, tak to tady jsem ještě neskončil. No
Jo. Musím dát dolů, tohle to můžu takhle zkusit, že bych se tady z toho zkusil dostat, ale nevím, jestli to, to už asi ani nepotřebuju zase, bude naopak zase jednoduchý teď. Možná. Sakra, jsem si to tady takhle blbě zablokoval. Tady houby bych potřeboval dole, to se nestane, no tak teďka už jsem... Vajíčka bych tam potřeboval dát, jenže tam nedám, takže je odbouchnu. No, a tady už jsem teďka opravdu zablokovaný. Ale můžu zničit, to jsem možná nemusel. Já jsem tady tohle už nepřipojím podle mě. Tohle to odbouchnu, ať se to sem posune trošku. Tohle k ničemu. K ničemu kolik, ještě 81, no, tak to stejně neudělám. Jsem tohle, že bych dal dolů, ne, když tohle dám dolů, tak to ještě v pohodě, to se ty vajíčka nerozbijou. Ale tady ty bych mohl oddělat, tyhle taky odpálit. A tím jsem si pomohl tady, že ty vajíčka spojím, bude to za víc, 49. Teď nevím, jestli zbývá 71 jako bodů, jo. 49. Když to odprásknu. Tohle můžu odprásknout, 4. Zbývá 71. No to vlastně ne to. No já teďka zkusím odpouchnout, ne ještě tohle, to mi přidá jedno vajíčko, tak. No a to je asi všechno, jo, teďka to můžu odpouchnout celý, to mi dá 64. Takže by mi zbyly dva, kdyby to bylo na to skóre. Ale na skóre to není, on je to na počet těch opičáren tady. 57 to mi připomíná, připadá, že to je všechno tohleto. Jestli je to všechno, co tady vidím, tak to jsem háji, no. Ale o to by to bylo aspoň zajímavější, že by to bylo těžší a nedohrál bych ani první level. Tohle zkusím, jo, asi jo. Ne. Bych odbouch tohle. A já už tady vymýšlím, věci, které mi stejně nijak nepomůžou. No. To je o ničem. Ale moment, možná tohle není o ničem, když to takhle hodím dolů. A teďka tady můžu odbouchnout tyhle dvě mince. Ale tohle je větší. No, teď se to posunulo i doleva. Takže já odbouchnu nejdřív tohle. Jsem tady spojili mince. Mohu bych spojit i tyhle mince. Ale nejdřív bych mohl, protože se mi tady rozdělí tyhle ty kytky. Než je odbouchnu, tak takhle. Spojený mince mám. Teďka tady ty vajíčka bych mohl odbouchnout. Ale ještě nemusel. Ale asi k ničemu jinému mi to nepomůže. Když... Takže počkat, tam je nahoře jedna mince. Tam mi... Já tu tam taky nechám. To se nedá už dát. Takhle a konec, jo. Gr, nebo crl 70 vfv. Jako co? No, tu mají hodnocení. Tabulky, ježišmarja. Tsugime, tsuginomen. Mouichiro, ještě jednou, tohle rozumím. Mouchanmeru. Ne, Mora. Morayameru, to nevím. No a když nedám ještě jednou, tak budu hránit to samý, ale taky ne. Asi, ježišmarja, co to je? To bylo předtím takhle ukázaný. A tady není žádný pořádný menu, kde bych si něco vybral a tak? Jenom na konci hry, jo. Když dám start. Nic. Aha. No
Tohle to nevím, co je. Tohle bude, že to zapnu ještě jednou. Restart. Tohle. Select. Selectem můžu něco dělat. Jo, vygenerovat novej ten. To vidím náhled na celou obrazovku, jak to bude vypadat. Že bych si to dopředu propočítal, všechny kombinace, co kam spadne, a pak to dohrál. No a to třetí, to bude asi quit. Jo. Když si můžu vypnout a zapnout muziku. Já ji pro tentokrát vypnu. Sice neslyším, ale mohla by otravovat. No, tady žádný volby, nic. Jenom při hře. Dobře, no ale tak, že to teda nedohraju, 192 jich mám dát. Já nevím, asi z téhle strany se to má hrát. Nebo zleva? Já to zkusím teďka tady od konce. To je asi blbost. Nevím, no. Nebo není. Možná není. Nebo jestli ještě od zhora, nebo jak. A teďka, když vím, že se odbuchou... Teď jsem si to rozbil, aha. To nebylo chytrý. Takhle, abych dal sem ty vajíčka. Takhle. Takhle, potřebuji tam dostat další. Jsem to zase rozhodilo. Tady dolů potřebuji dostat vajíčko. To znamená mince rozbít. To jsem asi neměl. Protože tady mám minci. Sakra. Ale tyhle asi rozbiju. Abych se zbavil té hlavy. Jo. Nevím, jestli to teda k něčemu bude. Vypadá to, že ne. No, takže tohle jsem si úspěšně zablokoval. Kdybych tohle odbouchnu, tak můžu zničit tohle a k ničemu mi to... A ještě tohle bych mohl zničit. Ale tím si nepomůžu. Abych potřeboval ty vajíčka hodit sem dolů, abych zničil tyhle ty boční. Takže já to zkusím tudy. Zbavit se té hlavy. No. Bych potřeboval tuhle hlavu dostat až dolů. Takhle. A teď už je moc dole. No prčic. Ale teď je tam ještě druhá, takže dobře. Tak, teď se jí zbavím. Oho, mě to vyšlo. Teď zničím celý toto. Imperium. Možná, kdybych to ještě neničil, by to možná šlo připojit k něčemu, ale to asi už se nezadaří. No ne, tak já to asi odbouchnu. Ale časem by se zadařit mohlo a pak bych to mohl odbouchnout ještě tady s tím. Kdybych se zbavil týhle dolní hlavy. Dolní hlavy se zbavím tak, že zničím tohle a tady zničím kytky. Teď se zbavím dolní hlavy. A když se zbavím ještě penízků, tak se zbavím těch vajíček i sem. A dál už to asi propojovat nebudu. Není tady nahoře, vajíčko je. Že bych to ještě dál protáhnul. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Možná tyhle hlavy bych mohl taky... No teď jsou vedle sebe, taky můžu odprásknout. Ale když se to potom posune dolů, tohle o dva. Tak potom už je třeba neodprásknu. Takže já je radši odprásknu. Jenže zase se mi můžou hodit tady k tomu. Sakra. Nemůžou hodit. Jo, můžou. A ty to, když tohle odbouchnu, hlava spadne dolů a přijede tady k té druhé hlavě. Takže tyhle můžu podle mě zničit. Tak. Potom tady ty mince, ty bych mohl taky zničit. Já nevím, jaká je tady taktika, jestli to mám od zhora zničit to, nebo si to nechat až na později vždycky, nebo přemýšlet u všeho. Asi to zkusím odprásknout taky, když je takhle hezky pohromadě. Tak a tady jsem něco vymýšlel, že jsem to chtěl spojit s dalšíma vajíčkama. A to bych musel tohle dostat až sem dolů, to je absolutně nereálný. Nebo sem.
Tady jsou nějaký mince. Hlavy tady nejsou, přes hlavu se nedostanu. Takže tím jsem skončil mojí pouť vajíčkama. Možná, když tohle odprásknu, to tam furt bude blokovat, ale. No to zkusím. No, teďka, když to odbouchnu tady. No, tak teď všechny tyhle ty kytky, ale teďka tyhle mince. Škoda, že ta hlava tady překáží. Ty mince si tam asi nechám, abych to mohl když tak potom. Protože když je odprásknu, tak tohle sice spadne dolů, tohle spadne. A tohle bych se mohl zbavit. Tak já si odprásknu. A tady mi bude překážet tahle jedna. Když bych tohle potom zničil. Tak ono to nejdřív spadne dolů a pak se posune do strany, nebo jak to funguje? Asi jo? Tak by to spadlo sem. Bych to mohl zničit. Ale zůstal by mi zase tady peníz. To by ale asi bylo menší zlo, než když zůstane dole. Dole, když je mezera, se to posouvá. Takže já asi ho hodím dolů. Takhle. Tohle bych mohl odprásknout. Teď bych se mohl zbavit těchto tří. Tady jsem to připojil. Když odprásknu tyhle dva, to připojím i k tomu dolnímu, jo? Takže jsem to ještě prodloužil. Tak to vyšlo. Když zničím kytky, tak tam připojím další zelený. No a tím jsem už asi skončil s tím propojováním. To je mega projekt tohleto. A protože já bych tam připojil další tohle. Tohle všechno musel povodbuchovat, což se nepodaří. Tady je to vždycky dva vedle sebe. A tady ty jsou šikmo, bych potřeboval srovnat. Takže dva nad sebou bych potřeboval odbouchnout a to tady nikde není. A nebo tady ty dva. To by zase šlo? To mi nemůže nikdy vyjít tady tu hlavu. Ty se nezbaví. Počkej, když bych odbouch tohle, potom bych odbouch tohle, potom by... To, tyhle dva bych neodbouchnul, tyhle kytky. Asi. No, můžu to zkusit, ale podle mě to nepůjde. Když bych tohle odbouch, potom bych odbouch. Tohle. Ale dvě kytky. Aha. Něco se tady děje. Tady se srovnaly věci. Počkat, tady se srovnaly věci. Nejdřív nahoře, počkat. Takže peníze bych mu asi mohl zničit, to by nevadilo. Potom tady ty hlavy, tady jsou dvě hlavy nahoře, ty si tam nechám. Tyhle odbouchnu. Zničím tyhle dva, tak ty hlavy budou vedle sebe a můžu je dát, to můžu je taky zničit, to by nevadilo. Tuhle řadu asi můžu úplně odpálit. No, tady něco srovnaného teďka. Máme trošku kytky. Ale to snad nechám na pozdějiš. Tohle. Tohle. Když tady je další. Hlavy. Ne. Nejdřív toto. Připojil jsem další vajíčka, ale mese. To jsem ani nečekal. Tohle to nechám bejt. Když zničím vajíčka, tak ona se tahle hlava připojí. Tohle nepotřebuju asi odbuchovat teď. Může se možná později hodit. A to zase nevím, jestli to mám odbouchnout, když už je to tady úplně na vrchu a k ničemu, nebo si to nechat na později, že by to mohlo k ničemu být, takže si to asi nechám na později. No ale
teď už opravdu tam nic nepřipojím další zelený vajíce. Protože tohle to mi nijak nepomůže. Takže teďka už to můžu konečně odprásknout. 289. To je můj největší rekord ve odbuchování všeho. Takže to odpálím. Tak. Hezky se tady srovnaly hlavy. Asi bych měl zničit tyhle ty peníze. Ne, nemusím. Tak můžu zničit potom. Ty by se neměly rozhodit. A mohlo by se to hodit tady k tomu. Takže tady ty hlavy asi odprásknu. Asi jo. Už jenom 33, kdybývá. Kolik tady je? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. Sakra to bude opravdu, že mám zničit všechny. To po mně chtějí moc. Takže tohle můžu zničit. Tohle můžu zničit, kytky můžu zničit. Asi to udělám, když jsem nechtěl. Tak, no a to je konečná, protože já... Jak je to s kytkama? Kytky dole nejsou, nahoře je jedna. No tak abych to všechno zničil, tak to už nedám. Snad ani nejde. Majíčka, kytky a spadnou mi tam peníze, které můžu odbouchnout tady o jedno víc. To asi udělám. Takhle. No jenže co ta poslední kytka tam? No tu se nějak nedostanu. Takže to udělám. Tady mi se napadaly tyhle ty peníze. No a to už je poslední věc. No, game over. Nevím, proč mi to tam píše, tamhle ten kód. Takže si mám... Nevím. Nevím, co to má znamenat. No, takže mi jich bylo 18, no. A jde se vůbec dostat do dalšího? Třeba je to jenom jeden level? A to je všechno? Co je zase tohle? Jokuman, jo, nebo co? Jako dneska, možná. Komakazu. Toto je tuším. Osmnáct a 27, kolik jich zbylo? No a to je všechno. Nějaká divná, nějak se mi to nezdá, tahle ta hra, že by byla normální, oficiální. Zkusím ještě jednou a jenom náhodně něco si vylosuju, kde budou všechny stejný a jednou kliknu a bude hotovo. Tak a teďka to zkusím náhodně. Vezmu to tady odhora. Taková speciální taktika. Bez myšlení. To jsem udělal blbě. No vlastně ne. Takhle. Se spojily kytky. Tam byly taky spojené kytky, jsem rozpojil, takže už jsem to udělal blbě. Měl jsem jet od zhora. Byl bych na tom líp, no. Do prči jsem to zase udělal blbě. Akra samý chyby. No, tohle už nezachráním. Na tu kytku dolů nedostanu. No, tak to už jako nejde. Otázka je, jestli to vůbec jde. Podle mě to nejde ani, bych musel mít hrozný štěstí.
No, musím to odpálit líp. Proč já to znova? Teďka využiju tohle menu, spustit znova. Plný blbosti tam dělám. Aha, já si to můžu přepínat i při hře, jo. Tak znova, pojedu tady od zhora. Nemyslím si, že mi to teda nějak pomůže. Když to budu dělat tak, jak chci. Ale kdo ví. Tak, tady už nic odpálit nejde, takže zase od zhora. Ne, tady. Pořád nic nejde a už nepůjde. No by to určitě šlo, kdybych to promýšlel trošku. A když se to generuje náhodně, tak podle mě tam vzniknou i situace, které opravdu dohrát nejdou. Ale kdo ví, jak to je udělaný. Ale podle toho, jak je to zpracovaný, tak bych řekl, že tam nikdo si nedával práci s tím, aby se to potestovalo, ten level, jestli jde dohrát. Ne, nahoře jsem měl zase tyhle ty hlavy. Já jsem to odbouch pod ním a... No... Říkám od zhora. A to je jenom taková moje taktika, která mi stejně nepomůže, takže se nemusím stěžovat. Hlavy, kytky. Tady byly tyhle dvě vajca, doprčit zase blbě. No a tohle všechno tam zůstane. A už s tím nejdu. Tohle. Tak, peníze. Hlavy, jiný hlavy, vajca, mince. No. Asi nic. Jiný hlavy, kytky, vajca, hlavy. A to je už hned konec. Tady něco se nespojilo, ne? Nic se nespojilo. Tady se spojilo. Tady jaký? Tohle. A toto. Teďka se to tomu přirazí. Ale... To mi už ničem nepomůže. Tak, teďka si to tady ještě zablokuju tímhle posledním krokem a je to. No. Nejmenší skóre. No, takže to je všechno. Za mě teda je to divná hra. Systém hry znám, ten není divný, ten je úplně v pohodě. Ale divný je to celý zpracování té hry. Přijde mi to jako nějaká kopie. Nějaká nelicencovaná verze, protože... Už tenhle začátek, žádný menu to nemá, vypadá to divně. Je to nedohratelný. Nebo to neumím jenom. Jestli se to dá nějak vypočítat vždycky, docela bych o tom pochyboval. Není tady žádný pořádný menu, jenom když začnu hru, tak tam si můžu vyvolat tajný menu. A resetnout si hru, začít jí znova nebo to opustit. A potom jsou tam... Dva žebříčky, které vypadají propracovanější než celá hra. Takže na mě to působí divně. A když tam nejde co nic jiného dělat, tam je vlastně jeden level. A když ho nedohraju, tak je tam jenom jeden level. A otázka je, jestli tam vůbec něco je, i kdyby se to dohrálo. Jestli tam je něco dál, něco jiného. Podle mě teda asi ani ne. Ale kdo ví, zase z roku 95, že by vyráběli takovouhle divnou hru. No, přijde mi to zvláštní, prostě. Ale odpad to asi nebude, no, takže, ale skoro teda. Takže já bych tomu dal hodnocení průměr. Můžu to ukončit a jít na další hru. Kterou teda vylosuju nejdřív. Takže si narovnám kameru, vymažu to ze seznamu. Vymazávám to, co chci vůbec. Odstranit řádek, kde to je. Tady. Tak. 47. Snížím posílení platform. 6.
Tady si šoupnu seznam platform a vylosuju, z čeho budu hrát příště. To jsem na to zvědavý. A příště to bude Mega Drive. A tady potřebuji mít zapojený ovladač. Tak a z Mega Driveu. To bude následující hra s následujícím názvem. A bude to Pyramid Magic 2. To bude něco logického určitě. Ale dvojka, jo. To asi nebude logický. To bude nějaká plošinovka. Tak vylosujeme náhradníka. Číslo 1. Last Action Hero. Poslední akční hrdina, to je film se Schwarzeneggerem. Můj oblíbený. Akorát, že známe, jak to vypadá, když jsou hry vyrobený podle filmu, takže... Ačkoliv nevím, počkat, já jsem něco ale takovýho hrál. A samozřejmě to bylo hrozný. Ale už nevím. No a druhý náhradník. Soldace. Tak to teda slyším poprvý v životě. A to je blbost, to nemůžu slyšet poprvý v životě. Tohle seznam her z Rotax máme, který jsem tam přidával, takže jsem to musel někdy už v životě číst. No každopádně vůbec netuším, co to je. Ale to nevadí, to je druhý náhradník, takže ani to tušit nemusím. Vlastně já jsem rád, když to netuším a hraju něco, co jsem v životě neviděl a neznám. Jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde mám seznam všech mých videí. Můžete mě tam podpořit, získat za to nějakou odměnu v podobě odznaku pod kameru s nějakou schopností. A zároveň tím podpoříte nějakou platformu dle vašeho výběru, která se bude losovat častěji. Nebo si můžete objednat hru na přání. No a příště budu z Mega Drive hrát teda Pyramid Magic 2. A trošku tak jako si myslím, že to bude nějaká plošinovka. Něco mi to říká. Ale vůbec nevím, co a jak. Což je dobře. Protože kdybych to věděl, tak buď vím, že je to dobrá hra, anebo vím, že je to špatná hra. A takhle nevím. Takhle to může být oboje. Samozřejmě já bych radši tu dobrou hru, ale i objevovat ty ne úplně nejlepší je taky zábava. A trošku víc je zahrát, než když člověk normálně si to pustí někde náhodou, zahraje si to minutu, spadne do první díry a řekne, to je blbost, už to nehraju. Tak tady to aspoň vyzkouším. Ale tohle by nemusela být úplná blbost. Uvidíme.